Zdarec mazec, moje jméno je Honza a vítejte u prvního videa z Chaos Faction 2. Dneska tady nejsem sám, jsem tady společně s Davidem, který mi tuhle hru poradil. Můžeš pozdravit. A jdeme kliknout na start. Aha, takže já si na první misi. Aha, fajn. Moc jsem to ještě nehrál, zkoušel jsem to hrát jednou, ale potom se mi nějak pokazilo natáčení, protože se OMG, to skáče, to je luxusní. Protože jsem nějakým způsobem přizval ještě nějaký trapák, se kterým možná bude ještě další video. Tady z Chaos Faction. Ty, k čemu jsou ty trampolíny? No já jo. To jsou fajné. O, tam jsou boxerky, já chci boxerky. Tak pojďte, kamoši, pojďte, mám baseballku. O, on má Tomíka, jo, máme týmu Tomíka. Hej, to jsem tak slabý? Ježiši. Tak pojď, mám baseballku, svině, pojď. Ne, fakt. Fakt? Myslím, že David je asi lepší odborník než já na tohleto. Já vím. Taky jsem dal na YouTube to anketu. Pořád mi můžete psát, jaký her mám točit. Pořád to budu přijímat. A když mi napíšete spojení na vás, tak někdy můžeme třeba natočit nějaký to video s váma. Třeba jako tady s Davidem, že jo? Tak, hele, tam je... A v tom mystery boxu může být co třeba? V tom, jak je tam Já vím, ty jsi říkal, no. Omg, k čemu je ta pastička na myši? Omg. Ne, fuck. Tak já se tady skryju. Do nich! Hej, on mi sebral životy, hajzo. Achievement, yes. Ty kráso, ty auta mě fuck lítají zase. Mimochodem, když nějaký to auto Jo, vyhrál jsem. Počkat, to už si můžu dát. Jo, už si dám opice, super. Jo. Ježíš, to se stutím. Proti komu? Ne, já jsem proti opicím. OMG, ježiši, já vypadám jako debil. Oni mají, wow, opice s boxerkama. Pomoc. Je to normální opice. Proč ukazuju, že jsem debil? Hej, zkus zmačknout téčko. Zkus zmačknout téčko. Fuck. Já vím. Proč je zelený? O, tady je hvězda. Já mám hvězdu. Super. Co to je? K čemu je hvězda? Já dělám druhou. Ty, mě to hrozně jde, ta hra. Fakt, teď jsem spadl. Jo, vyhráli jsme zase, tyjo. Zase jsem vyhrál. OMG. Já už jdu na třetí misi. Počkat, ježiši, proti komu jdem tady? Jo, to je na čas, ty vole. Ježiši, tady já mám slepici, volá, střílí vajíčka. Fakt? Ježiši, já jsem mám sebral ty trampolíny, ty jsou úplně na prd. Krávy, tady jsou krávy, ty vole. To běžely krávy, ty vole. Já jsem se tak lekl úplně. Hej, on do mě mlátí ten děda? Mi tady krade všechny zbraně. Já tady tu... Zase krávy. Čím je tohle? Aha, granát. What the fuck, já jsem se sám zabil. Skoro 1. On má taky skoro 1, ten děda.
Jo, skoro 2. Yes, vyhrál jsem! Woo! Yes, yes. Já jdu na ty zombíky. Já jdu na zombíky. Ne, po mně nabodl. Tak pojď, teď mám baseballku, hajzla. Hok, yes. Haha. Na to, že tuhle hru hraju poprvé, tak mi docela baví. Tak pojď, mám Tomíka, hajzla. Nemám rád tyhle ty fuck. Yes, a pojďte, hoši, mám motorovku. Napište mi do komentářů, jestli chcete další videa z Chaos Faction 2. Jestli vám tohle hra líbí, budu jedině rád. Ty kráso, já jsem dal ty zombíky. OMG. Já dělám to poslední chaoseum. OMG. To je úplně luxusní. Mám chaoseum už. Ježiši, tygrové. Cípni, jo. Já mám multikill. Multikill mám. To je úplně luxusní, to se mi hrozně líbí tohleto. Ježiši. Fuck. Fuck, on mám bomby. Sakra. Ne, Tomíka, on mi sebral Tomíka. Můj Tomík. Ale... Yes! Yes! Jo! Woo! Dal jsem i to chaoseum. Dal jsem to chaoseum. Zóna 1 hotová. Mám hotovou první zónu. Já si myslím, že bychom tu druhou zónu mohli nechat na příště a... Loučí se s váma David. A já. Nazdar.